Který stát je nejlidnatější na světě? Afrika přece. Ne, fakt, který stát je nejlidnatější na světě? Stát, jo. Co si myslíš? Hongkong. Ne, doopravdy, Máťo. Teď já nevím. Jak se typní? Izrael. Indie. Mongolsko. Čína. Myslíš, jo? Čína. No a která je nejdelší řeka na světě? Amazonka. A nejvyšší pohoří nebo nejvyšší hora? Mont Blanc. Nejvyšší hora na světě? Mont Everest. Který oceán je největší? Atlantský. Ne. Indický. Ne. Do prdele. Tichej. Yeah! Kde je tichej? Jo, tady. No tak to mi nikdo neřekl. Atlantský je tady, jo. Já myslím, že právě je tady. Ježišmarja. Tady ukazuju, z čeho se Máďa učí. No, co bych se ti tak ještě zeptala? Zeptej se mě, co... Kde je Bermudský trojúhelník? Bermudský trojúhelník... Ten je... Tady někde. Takhle. Bahamy, Puerto Rico. Až tady, jo. Jaký tam máš ty tři ostrovy? Je tady. Takhle, jo. No a jaký tam máš ty ostrovy? Puerto Rico, Bahamy a Bermudy. Ano. No tak... Víš, jaký je hlavní město Texasu? Texas City. Víš, jaký je hlavní město... Massachusetts City. Ne, to je přece Boston a Austin, ne? Jo. Austin je v Texasu a Boston je v Massachusetts. Jo, tak to jsou. Víš, jaký je nejlidnatější stát v Africe? Hongkong. A kde leží ten Hongkong? V Číně. Pardon. V Rusku. Jo, přesně. Černého moře. A blízko je Kyperský záliv. Kdo objevil Austrálii? Cook.